Ne, já... Další můžeš tady, se přiznat, jsi Kitty Teo, Kitty Case, nebo jak se to jmenuje toho? Ale ty tak, a je to, nikdo No a kdyby to byla... No tak je to ona, co jako? Nejseš štipnej, vole, Kitty Case, Kitty Case, to je mega trapný, kámo. Jdeš bubu, vole, nebo a Marku, držím vám palce, prosím vás, rozkupejte si. Kámo, se pak dole, kámo. Tak to máte takovou ochutnávku, o co jste možná přišli a buďte rádi. Tohle bylo hrozný. Ale my se za chvilku dostaneme ke sternávnům a tam budeme pokračovat. ně z toho blbě normálně. My se dostáváme do finále kleše Sternávny. To, co jsme dneska viděli, bylo fakt výživný. Musím říct, že jednu chvilku jsem si přišel, jako kdybych koukal na věřte, nevěřte, akorát, že po dokončení každého příběhu, který jsem slyšel, by muselo zaznít, tak tenhle příběh opět není pravda. <těk> jako celkově, hele, Icko, klidnej, v pohodě, bylo vidět, že je v nervech, ale nějak to vydejchal. Další tam byl Justin Case. Justin Case, um, hloupej na kvadrát, Snažil se chytat a stírat a nevycházelo to, ale vůbec, ale jako vůbec. A pak tam byl uh, ma, a Sojeros, Sojeros. Minimálně Masaryk byl zhulený jak paprika, nebo mě tak přišel. Plus červený oko, takže asi moc chlastání. Uh, hej, nudný slovník, hele, hele, kámo, kámo, hele, kámo kámo kámo, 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 hele, kámo, kámo, hele, jo. Snažil se být vtipnej asi tak, jako, hele, přišel jsem si, že kdybych seděl na základce v osmé, v deváté třídě, kde už jsou kluci trochu v pubertě a dělají strašné ptákoviny, tak to byl humo humor na stejným levelu. Jinak to bylo otřesný, otřesný. Nepustili nikoho ke slovu, do každého furt jenom kérovali, spoustu obrázků, který byl totálně voničem, mysleli si, jak jsou strašně fany. Dostal jsem z toho záchvat malomocenství a nevím, co mi upadlo, ale něco mi určitě upadlo a uh, sorry, prostě vezmu si sorry, sojerose. Sojeros fejkoval krmení uh, píchátkem do bříška s, s gangsta bojem, který je teď už před soudem, že jo? Nebo u soudu. Natáhal na to kopu lidí na hero hero a vlastně to byl fake, takže vokradli lidi. On říká, že lidi nevokradl, že dobře jim tak, že se nechali napálit, což jako je hezký, ale pořád je prostě okrad pořád to není vysvětlení ničeho vzali si myslím 5 euro od každého člověka, takže stovku o stovku okradli spoustu lidí. Spousta lidí, která měla strach o sojerose, jestli mu něco fakt není, jestli s tím není někde něco špatně, jestli je OK, tak je prostě vokradlo o peníze. A teď posloucháš tyhle ty dva klauny celou dobu, jak dělají kravál. Hlavně se tady měli 150 lidí. Teď tady máme 150 lidí na streamu. Když tak jedničky do chatu, Fko do četu, zdravíme na YouTube do záznamu. A já jsem u toho trpěl. Hej, W, nice, díky, jdeme, díky, kámo. A celkově Jsí, jediný, kde já jsem čekal, když jsem viděl toho vážného Icka, tak jak v... kdy vyletí. Kdy vyletí a někomu z nich přerazí nos. Hej, bylo to fakt hrozný. A teď máme stardowny, pojďme se na to podívat. No, ještě, no, ještě, tady tak k tomu mám taky pár doplnění, jo? Já si vezmu hned, počkej, no, no, z... já díky, to položím tady, jo? No. Jo, jo, pokusujeme. To žádný no, to může... Masaryk. V, v, outfitu čmeláka, teda tvrdí, že je to sršení, ale on je to ve finále čmelák, co si budeme, jo, asi, nebo něco, prostě já nevím, jaký bordel to je. Červený oko, očička takový, já si myslím, osobně mě teda přišel zhulené jak paprika, jo. Čo, čau, dobrý večer vám všem. Jsem si Sojeros, za mě největší faker. Teďkom ještě bude mít Sojeros proti Ickovi uh, Stardown. Ale Icko dělá Barbara, u Icka bych se nechal ostříhat. I když jako v mém případě účes je prostě, hele, to na nulku. Šu! Něco jako... Něco jako... Ne, nechám si blbý vtipy o přijetí mašinkou, nebudeme to řešit. Uh, co se týká Masarika, Čečekámo... To je marnost oba dva. Ani jeden z nich nevypadá, že by trénoval jak Sojeros, tak Masaryk co je rozřekl, že vlastně jako chluku zkoušel boxovat, ale má špatný rameno, takže jako moc netrénuje a nastupuje proti Ickovi, který ho ten sport bojový sežral, spolkl a baví ho to a trénuje pořád. Tam doufám, že to bude... No, já jsem to jako... Dík, dík, Highland Eagle, no. Já jsem to jako nechtěl úplně prostřelit na plnou takhle. Jsem si říkal, že si to nechám, ale v pohodě. Uh, utrpení. Fakt utrpení. A ještě čekám nějaký čiky briky. Já teda, když jsem koukal, ještě řeknu jednu věc, když jsem koukal na Lesiho, tak jsem si říkal, ten musí mít nervy ze železa. A nebo brát nějaký barbituráty, který ho tam umrtvějí prostě a ty blbý keci nevnímá, protože to, to, bylo fakt, jako kdybyste viděli základní třídu, partu, já nevím, fakt devátáků, osmáků, jak přes sebe ječej, tak to samý byl dnešní b To bylo celý. Ano, Icko podle Eidema. Icko je sázka na jistotu, já si to myslím taky. Icko je podle mě sáska na jistotu. Ještě kousek, prosím. Tak a začneme s teardownem mezi Ickem a Sojerosem. Panu. Ale Icko vystylované, ty jo, Icko vystylované. Icko mně přijde takové jako styl Shelby. Ve. A už by to letělo, ty. Já nevím, jako já se fakt Icko vidí, vím, že dneska udržel nervy na úzdě. Tam bylo, bylo, to chluku vyhrocený hlavně s Masarykem. Já nechápu, že Masaryk tam měl do každého. Masaryk by si měl všimat svého soupeře, jel do Icka, jel prostě do všech. No, Sojeros taky vlastně. Takže Sojeros je faker, zloděj. Netrénuje, má špatný rameno, ale prej sype, což je mu jako úplně k ničemu ve fight sportu versus Icko, který mě tady byl nadmíru sympatický a držím mu palce. Opět mu držím palce, takže doufám, že mě Icko nesklame. <tějí> ten Icku v hák do betonu je ostrej, tyjo, ten zlomený nos. Dobré, super, díky, můžete zpátky. Icko, díky, můžeš na kraj. A druhý stér dál. Toto je prostě tragéd. Kdo si vytetuje banán na tvář a na druhou stranu nějaký kvazi srdíčko já se divím, že ještě na čele nemá vytetovaný viteály, nebo já nevím něco, ne viteály, ty uh, symboly moci, ty jo, víš, to, ten trojúhelník s kolečkem a přeškrtlej tyčinkou, ty jo. Fakt, doslova do písmene, ty jo. To, to, toto byla bolest, ty jo. Ale ku podivu, ta bolest mě přivedla hodně lidí na stream. Tak teď jako nevím, ty jo. Je mě, co mě ale přijde hrozně smutný, že pitomci, jako je tenhle ten clown, mají tak extrémní support od lidí. Nechápu, nechápu to, absolutně totálně nechápu. Jak můžou mít vůbec nějaký fanoušky, osobně tenhle ten Barber. Já bych se divil a divím se, že má vůbec nějaký zákazníky. Jo? Dneska si na to dělal ještě reklamu, říkám, tak si zařídil krach Barber Studia, pevně doufám, pevně doufám, ty. Masaryk a Justin Case. Tady, <laughs> se, <laughs> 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 díky, můžete na bok. Mimochodem Justin Case jako taky není nejostřejší tuška v penále, ten tam taky vypadal chvilkama, že doslova do písmené, by si tady s Masarykem by se mohli chytit za ručičku a mohli by být hopsat na pískové hřiště a byli by mega happy. Tak děkuji vám. Za... Lesy, lesy díky, Lesi díky. Toto, toto, bylo prostě mega utrpení. Já jsem dlouho nezažil něco tak špatného. Něco tak hrozného a něco tak špatného, jako byl tenhle ten before. Ne, že by to bylo zmáknutý špatně organizačně. Or, no, bylo to taky, protože ještě do všeho, do všeho toho tam měli hluk jako noha, protože někde kousíček vodních měli slezinu s Love Islandem. To mě přišlo taky jako dost nepodchycený, jo? takže furt hluk, křík, wow, spousta holek tam prostě je čeláty, jo? což si myslím, že k tomu by jako úplně nepatří, každopádně... Já nevím, jak to říct, jo já nevím, jak to říct, toto je potřeba, aby ten Clash měl cringe. Je potřeba, aby měl takový jako výrazný tváře, který si díky něčemu zapamatuješ. Masarika si zapamatuješ strašně dlouho. Minimálně do prvního záchvatu Alzheimera. Díky tomu, jak je to degeš. Lobotomizovaný. Což jako na jedné straně je samozřejmě super. To je výborný. Na druhé straně, jestli to chvilkama není moc. A jestli teda, když už to má být poslední kleš. To no tak čistě náhodou není celý nějak podhodnocený. Na to poslední bys čekal to nejlepší z nejlepšího. Takže místo Snake se radši kociho. Místo takovýchhle blbečků radši něco zajímavého, víc poloprofi zápasů, víc nasekaných zápasů a tak dále. A já se loučím. Mějte se hezky. Toto bylo fakt hrozný. Toto bylo strašně to přežít v rámci toho audiovizuálního útoku, který prostě jel. Ještě, že jako sledování videí nepůsobí na víc smyslu. Jenom zrak a sluch. Kdyby to působilo ještě na a na hmat, tak jsou to zven než přepneti a další, kde se probudíš, bude nějaký asylum. A tam si budeš jenom takhle jako budeš vysmátej. No, fakt hell. Čau. Já to jdu, já to jdu, já to jdu vykávičkovat, já to jdu vybrečet a vykávičkovat. Mějte se, čus, čus, čus.